开心。Zdravím všechny, udělal za pevnost a dneska jsme opět společně s holky Petíkem. Čus. A on konečně na tu ceduli vyskočil, no ano, to je náš nubísko tady, já i v Robloxu už pomalu, že? Roblox dropper a jdeme rovnou na to. Level 1, ok, a o co tady jde? Halo? No, v dropu každopádně skáčeš, takže prostě spadaj dolů a nechcípej, jednoduchá věc docela. Tak hele, to je moc lehký, jednoduchý. Hej, ale upřímně ten Roblox dropper se mi líbí daleko více, než level ten Minecraftový, hej, upřímně. Mě přijde víc hustější, každopádně musíš dolů spadnout. A neměl by se zachytit o žádnou překážku. No jako třeba já teďka. Jsem se úplně rozdrbal, hochu. Hele, počkám na tebe ve třetím levelu. Jo, dobře, dobře. No jo, no, ve třetím levelu, to se ti fakt sí, co? Když jsi měl čas navíc. Neměl jsem čas navíc, já tady celou dobu na tebe čekám. No já taky. Ty jsi takový nubák. Tak jo, tak jo, tak skáčeme, wow, wow, wow. No uvidíme, kdo z nás je nubák, hele, jo, takže neskoušej to na mě, hele. A bum. A bum. Já taky. Super. A jsme krásně ve čtvrtém levelu a pokračujeme dále. Hej, ale musím uznat, že tady je to docela rychlejší než to Minecraftu. To Minecraftu mi přijde, že člověk padá teda mnohem déle. A jakoby jo, v pohodě. Hej, já jsem úplně SpongeBob, ne? Teďka úplně v Robloxu, hej, čum na mě. Jo. Hej. Oh my god, já už jsem v dalším levelu a tady jsou iPhony. No, tě těžko, protože jsi tady v tom akvatickém světě a padáš přímo přede mnou, takže mi tady nekecej takovéhle věci. No, já už jsem v sedmém levelu. Ne, jsi v šestém a... Ne, v sedmém. Jsi v šestém a padám přímo... A padáš právě si skoro chcípl na mobilu. Ne? A ano, byly tam iPhony, ano. Mám tady počkat na v osmém levelu? Hele, jsme oba dva v sedmém, tak nekeci, padáme vedle sebe, bohušu jeden. Co? Teď já tě tady ne... Kde jsi? V osmém levelu, ano, přesně tak. Tak počkej na mě, stůj, stůj, vidíš? Tady to je devátý level, ale. Ne, to je osmej, nekeci, netrol. To je devátý level. No, umřel, protože jsi lamák. Ne, neumřel. Jo, jo, mašinka to máš. Wow, wow, wow. Pevnost, ono to je nějaký rozbitý. Já už mám desátý level, koukni se do tabulky. Ne, já vím deva... Hej, ty hackuješ, hochu, kámo. Ne, akorát jsem moc takový profík, to je možná podle toho, kolikrát umřeš. Ne, není, ani náhodou, hele. Podle mě to takhle je, že se ti ten level nezapočítá. Citron. Paráda. Náhodou level 10 je teďka nějaká Nine Cat a tady pa duha úplně. Oho, teď úplně cybernetická mapa, takže kdo nedal jakoby ještě do teďka odběr, tak byste to měli napravit, protože já se snažím pro vás dělat fakt jako kvalitní videjka, tím byste mě moc podpořili a i tady pana Holgy Petíka, které máte v popisku. Tak děkuji, ježiš, tady je ten nějaký, ten, ta nemoc. To je nějaké dračí vejce, to je nemoc? Ne, tady jsou prostě ty bakterie. Jako ty draci? Nebo si ještě dál. No tak to jsem asi dal, tam byly prostě bakterie. Jo jo, tady je ten virus, Roblox virus nějaký, no jo. Přesně no. Tak. Ojojoj, já ježiš, kam to zaspadám. Tak jestli se to dotkneš, tak dostaneš virus, takže se to nesmíš dotknout. A co tady tohle je? Wow, já tady skáču prostě nějaké jupy, tyjo, nádhera úplná. Tyjo, tu je úplně drsné. Hej, je to docela v pohodě ten Roblox dropper. Já vím no, ale počkej, teď někam padá, teď se někam padá a počkej, nic nevidím. Teď skáču přes dálnice, jo. Dobré. Maximálko úplně, jak se dá, že jo, v rámci možností. A wow, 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 já jsem v dalším levelu. Teďka skáču přes mraky, tyjo, to je husté. Oh, já jsem to proskočil, ani nevím jak. Počkej, teď je to strašně moc bílo, já to nic nevidím. A nazdar, holky Petíku. Čau, tak jdem. Jasné. Ale přešně, dal bych si přešně. Já to nic nevidím. To je úplně bílej level, já jsem v nebi. Ochu, já jsem v nebi. Ty jsi v nebi? Jo. Hele, tak já na tebe čekám, kde pak jsi? Hele, padám paučem a dolů. Já jsem tady v zaláskovaném levelu, no, takže jakoby... Dobrý můžu být ve videu? No, ve videu seš. Hej, pozdravíme je. Jste ve videu. Jste ve videu, dámy a pánové. Takže můžete si vyblečknout fotečky, udělat si pořádně zarámované fotky, momentky. Dát si to třeba klidně i vytisknout na jakoby toaletní papír, cokoliv, jen chcete vy. Každopádně, my půjdeme tedy na další levely a musím říct, že teda i ten Minecraftový dropper, tak i ten Robloxový dropper jsou oba teda hodně v pohodě, hodně teda najetí, takže hej, možná i ten Roblox dropper se v něm dá vyřadit teda daleko více, mi přijde. Wow, já jsem super rozdrbaný na cimpr camper. No, chtěl jsem říct, že v tom Minecraftu je to teda víc jako přes ty efekty a tady je to docela jakoby líp na tvarování mi přijde, jakoby, je to jakoby takové hustší, no, ale jakoby proč ne, ten nějaký kapitán, vidět na ty bedny. Co v nich asi tak může být? Napište nám to do komentářů. Já jsem připravený v lese, hochu. Já ani nemusím chodit ven. No, klasický youtuber. Jo, no. Ale musím uznat, jo, teď jsem v těch pepřinách, ale musím uznat, že teda ten Roblox dropper je teda daleko jednodušší než ten Minecraftový dropper, oproti tomu, co jsme hráli. Ale jako luxusní zase, teda proč ne? Nechápu, jak tomu lidi mohli dát tolik dislikeů, nechápu, co na to měli jako špatně, jako že tahle hra. Nevím. Že tahle hra měla 65%, to je divné. Co holky Petíku, přidáváš si všechny do friends? Hele, mám na to vyrobený jeden účet a tam si všechny přidávám. Holgy Pets, jakože Holgy Mazlíčci, že? Ano.
Dobrá, tady tak stačím fať fanouškama a já jdu teďka podat do nějaké spirály. Jaká je šance, že se dotrbu na... Tohle nějaký waffle svět, hej, jo, fakt že jo, waffles. A to jsou nějaké wafflové smajlici nebo tak něco, hej, úplně husté. No však jo, tak teď si vím levelu, co jsem předtím byl. Oh, jo, jsem před hrampách, jdem skateovat, ne úplně, že už. Ty kráso, no. Proč třeba není, jo, jsou to i skateboardy, tak já si nějaký vezmu, ne, dá se piknout? Oh, mě ten skateboard zabil. Cože? Já jsem takhle skateboard, že mě to rozdrbalo úplně na super zampr. Asi o 5 minut později. Hej, já ten hlavně nechápu, já prostě asi ty vado. Kadím tyjo poníky, nebo já nevím. Já nevím! Ty jsi na tom neviditelným? Jo, ale já jsem to předtím úplně proskakoval. A teď mi to bude rozdrbá na... Musíš nejdřív tím modrým, a pak se nesmíš toho červeného doknout a tam máš tu šipku a rámeček takový a tam máš jí. Já vím, rád... Hej, já jsem to tady zvládl jak nic. Hej, nechám, proč mi to nešlo předtím. Hele, to jsou nějaký Cheetos. Cheetos, Cornitos, Burritos. Je tady nějaká speciální omáčka, to masíčko, tyjo. Tam se může člověk úplně vykoupat. Hele, je tu vajíčko, je tu pórek. Nějaká restaurant, tady toho by si Homer tyho pochutnal. A ne, potřebuji přeskočit level, děkuji moc za takovou velkorysou nabídku, ale já si rád vychutnám tady tuhle pizzu. Jo. Jakou pizzu máte vy neradím, mě třeba chutná strašně moc Havaj, žampiony a smrt mi teda moc nechutná, no, to jako není, no. No, hej, co to tady za level, teď to nějaké úplně jakože divné, tyjo. V nějakých laserech jsem nebo tak, hej, what? Ty úplně, oj, to asi nepřežu, a jo, přežil jsem to, uff. Hej, lo, to je, this is Sparta. Drsné, to jsem nečekal, že tohle v Robloxu je možné, this is Sparta, to je husté, hej, to je úplně ten kick úplně, že this is Sparta. Hele, já ti nic nebo říkal, já už jsem to tady dohrál, já už to DJuju krásně a už to mám dohraný. Hele, nekecej. No nekecej, já už to mám všechno hotový tady. Nekecej, yeah. Já nekecám. A jdem. Yes, trefil jsem se. To tady jsem měl dinosauři úplně hustý. Hej, já nechápu, jak v tom Robloxu může být tolik věcí. A teď jsem osadal dinosaura úplně jakože profi majstr, ne? A skáčem dolů. Hej, lo, ti dinosauři se hýbou jako. Hele, tak já budu hezky nad tady tou dírou. No, nevím, jestli tady přímo. Já nechápu ty dinosaury, jakoby. Čekaj, oni vyhynuli, ne? Co tu dělají? Do pytle práce! Hej, představ si, že by byl nějakém prostě prodejně s rychlým občerstvením. By byly třeba dinosauři vejce nebo tak úplně. To by si zdrbal, co? Ne, moje kosti se vykraftily. Dobře, pokud mě nezabije to křídlo. Zabilo mě křídlo. Ty levituješ, holky, Petr, ty máš cheaty, ty máš flyhacky. Nemám cheaty, akorát já už jsem to dokončil, takže čekám na tebe. Nedělej frajera, jo. O hodinu později. Točíte, jasně, já se tady furt točím dokola, protože mě nějaký dinosaur vždycky zabije. Hej, já nevím, jakoby, ale tahle hra je prostě... Jako fakt hodně na mě složitá. Teď se mi to podařilo. Level 40. No tomu nevěříte sami. Ani já bych tomu nevěřil. Tak tomu co to je? Tady tohle a jo, tam jsme spadli. No. Hej, nesmíš říkat level 40, ale ještě level 39. Tam jenom padáš prostě do toho určeného místečka. A já se tak cipnu, já jsem blbej. Dobře, možná tak jednoduché není, ale teď to zvládnu. Máme tu level 42, každý správný Robloxák, pozná Robloxáka. Hele, já se zatím tady hezky poslouchám písničky a čekám, až budeš taky na konci, ať můžeš slyšet tu moji písničku. Level 43, pan pevnost točí, přesně tak, pane, co to je, zukapky deště? A ty voláš, ať holky Petík točí ještě. Tady tančím sama, jasně, taky mím tančit, dívej se, napíšu tady lomeno vave a dívej na to. Aha, tak neum... Na tebe kašlu nějaká ženská nešťastná, já jdu radši skákat teda. Teď to, ne, oh. Jo, co to je? Hej, to je počítač úplně nějaký zaprodanecký, ne? Ty jo, tak ten, hej, ten level je hodně v klidu, nechápu. Ale má se tady holky pet DJ, tyjo, no. Dej si hudbu. A my se tímto pro dnešní video s váma loučíme, takže pokud se dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte na like, odběr či sdílení a zatím tedy ahoj!